Odneste si sebou domů kousek Slovácka. Expozice, která každého chytne. Národopisná expozice Slováckého muzea představuje lidovou kulturu oblasti Slovácka v celé její šíři. Věnuje se každodennímu životu a práci lidí na vesnici, stejně jako svátkům v rodinném životě i během celého roku. Nejvýraznějším projevem rozmanitosti Slovácka jsou charakteristické kroje dodnes oblékané k různým příležitostem, především svátkům a slavnostem. Expozici si mohou užít i nevidomí, pro které jsou připraveny speciální haptické prohlídky. Návštěvníci si mohou ověřit své nově nabité vědomosti v interaktivních kvízech, poslat si domů e-mailem svoji fotografii v kroji a pro ty nejmenší jsou v ceně vstupného připravené drobné dárky. Na památku si mohou vyrobit a odnést papírovou růžičku, kterou se zdobí koně při jízdě králů, vymalovat tradiční malovaný šáteček ozdobený textem písně nebo dle vlastní fantazie vyzdobit plátěný modrotiskový váček či slepit papírovou vystřihovánku. Aktuální nabídku výukových programů pro školy a další aktivity v muzeu sledujte na www.slováckemuzeum.cz nebo facebookovém profilu Slovácké muzeum.